Těmahle dveřma nás buď čeká Narnie, anebo pěkný masakr do našeho análního otvoru od nějakého zombíka. Docela se tam bojím mít, ale tak... Je to přece jenom položnice, tak třeba tam budou nějaký věcičky, které by nám mohly být užitečné. No nic, já vás vítám u pokračování naší takový menší série na Custom Story, který už ani nevím, jak se jmenuju. Je to takový strašně divný název, tady pometlo mi zavazí v cestě, táhni hajzle. A my jdeme... I don't want to go back there. Aha, my jsme se chtěli začít a nemůžeme se mít pecka. Jinak, máme teda najít... A je tady se zase zasral. Máme teda najít už dva, jak kdyby... Co to je do prdele? Kámen! Social stone. Máme jinak teda... už jsme našli několik částí. Toho nějakého asi portálu nebo co to je. A ještě nám jich docela hodně chybí. Takže se budeme někam podívat opět, když tam bude, nebudu vědět kam jít nebo tak, tak to sestříhám. Co ty tady, raple? Mázej mezi ostatní. Co tady máme? Dungeon Chamber, a tam už jsme byli tady v těch dvou. Že? Fluid Dungeons, a tam už jsme byli, tak možná tady bude ještě někde něco, zkusíme se ještě vrátit. A uvidíme kam nás naše cesty zavedou, jdeme přímo za nosem. Možná tam nahoru by se dalo nějak dostat, ale to je asi blbost, že? Světlušky poletujou. Je tady to ve skříni, teda ve skříni, tady ve vnitř něco? No. Co je tady? Skříň dělá na jumpscary a je jenom košile. Aha. Aby ta sláďa hruška tady zavazí. Tady něco by se nám mohlo hodit, pouze kněž. To je jenom knihovnice. Já si změním myš. Ne, lepší je ta silná, ta větší citlivost. Tak. Long cellar. Zkusíme jít tam, já už si popravdě moc nepamatuju. Jinak děkuji vám za 15 lajků. Krásné čistou prvního partu. A jdeme teda tam do nějakých... Do nějakých asi hovnem pomazaných místností. Kolik máme oleje? Aha, ne, nebudem svítit. Jo, tady zase tancující obruby. No. Má jak v prdeli. Jo, tady jsme vlastně brali ten dopis, že? To jak ten, taťka Šmoula. Taťka Šmoula tady má své lektvary. A tady jsou některé, co se dají? Ne, nejsou. Ty vole, chtěl bych to někam pohnout, protože minule jsem pro ho prošli docela hodně, ale tady za to by se dalo možná. Ne, to je asi bug textury. A hele, křesa. Už to je soundtrack zase. Ludská bílá. Ne. A je to z huláka. Nějakej šmejd, hele, co je tady? Vinice. Co je tady? O, tady jsme minule nebyli. A heleme se, něco jsme našli, a nějaký dopis. Dřevěný, what the fuck, ne, neklepej se. Astmatický záchvat, nebo co, ty men, retarde, neklep se. Slovinky. Musíme najít čistou vodu, jasně, to je tam nahoře. Výborně. Není tady ještě něco, co by se mohli využít. Ty vole. Se bojím. Prostě po minulých, já už jsem několik custom story hrál. A já se prostě bojím otvírat skříně, jak ostatní let's player, že jen tak na pohodek, to se zžum, odevřou a... Ty vole. To je to největší blbost. Aha, tady je východ. Zasraný dveře. Old study. Ne, to není ono, co je old study? To je... Ne, to, co to je? Byli jsme tam vůbec? Každopádně jsme se konečně pohli a půjdeme si napustit kbelík. Jo, tady jsme vlastně byli. Tady nepotřebujeme. Hrozně se mi líbí ten soundtrack tady, nebo ty, ten hudební podklad a celkově ty zvukové efekty jsou úplně vymazlený, to je úplně... Jinak tuhle epizodku bych chtěl udělat tak půl hodinky. Já si tě sebou, brácho. Ani dveře, au. Zlomený ripák, ty vole. Počkej, takže tady je ta skříň. Tady v těchto dveřích jsme. Jo, tady jsme vzali ten kýbl. Počkat, a není tady ještě něco? Ukryto?
Třeba olej by se docela šíkl, popravdě řečeno. Schoď, mentále. Že bordelu, ty vole. Jsi měli zavolat uklízečku. Slečnu Fanny, nebo jak ona se jmenovala ta v tom seriálu. A to je jedno, drbe pes, musíme ale najít východ. Já si nepamatuju. Už tady někdo huláká furt. Furt Dungeons, to by mohlo být ono možná. Ne, není. Hej, já se v tom začínám motat, tady se člověk prostě lehce ztratí, popravdě řečeno, kurva drá. Jo, to je tady ta vyblitá, tak to nechcem. To je tady ta zasmraděná, ty vole. Shrek is here! Jinak omlouvám se, že jsem smazal poslední díl z Mafie jedničky, ale prostě jedné osobě se to nelíbilo, můj komentář, takže jsem to smazal a natočím to. Ale nebojte se, o díl nepřijdete. I když hodili lidi tam, nebo i když chodili tam komentáře, že se vám to líbilo a proč jsem to, že jsem to neměl mazat a podobně. Ale prostě, co už no, heleme se, kamaráde, pojď sem. Tady se hodí každá takováhle královina, která nám může zachránit světlo na konci tunelu. A já fakt nevím, jo, tam jsou ty Flooded Dungeons, ty zelený. A já potřebuji východ, ty vole, hej, tady se fakt člověk takhle se ztratí, počkej, a tady je co? Tam je to, že? Tam je ten kýbl, jo, tady je ten kýbl. Tak to nechcem, my potřebujeme se vrátit zpátky, ty retarde, dí. Jako běžecký boty, jak měli v Pokémonech. Jo, a tady je to Old Study, že? Tak to nechcem. OMG. Nehůč. To je fakt asi místní uklízečka. A Grailusovo vajco. Heleme se, truhlá. Nice, to jsme minule. Minuli, co tady máme? Oh. Santa Claus, zase byl hodný letos, no. Nice, to si nedoplníme. No, ale furt je toho málo. A tady je světlo, tady rožina to nebude. Na to drbe pes, ale my musíme najít cestu ven. A já se fakt motám furt dokola, ale furt dokola. Jenže já si opravdu nepamatuju kudy, že to tady asi bude vystřihnutý. Nebo to střihnou, až půjdeme tam zpátky, kde máme být. Zkusme jít přes tu Old Study, třeba se tam někudy má dostanem. Neuč, to je lokomotiva nebo co? Jo, tady nás naháněl ten, že? Zombík. Tady jsme neprošmejdili všechno. Fakt vlakový nádraží, heleme se další. Ne. Co to bylo? Nebyl to zomb, že ne? Já jsem prostě slyšel taky to... A nebo si to opět ten paní domácí možná lehce upšoukla. Hele, další, to je poskovávaný úplně. Slyšíte to? Kybe. Ložnic. Kde je? Že to je jenom zvuk, že jo? Já si radši rozsvítím. A tady nic není. To je ale blbej zvuk, to vlastně... Jo, dobrý. Ty vole. Já jsem fakt myslel, že tam někdo je do prdele. Fuuuuck, this shit. Castle Maruk. A tady mám zas lagy. Au. Ale to je tady to červený, do prdele práce. To já nechci. Zvukuje, ale tady fakt ta zvuková stránka je fakt výborná. No, tady koupelna. Manželka si dělala asi, dejme možná aj klistýr. A tohle je zpátky, je to zpátky. Maja, yes! Výborně. Tak, perfekt. Tak jsme zpátky v hlavní hale. Tady už to konečně vypadá jak u lidí. Tak, jdeme si teda napustit vodu do toho kbelíku a uvidíme, co nás čeká dále, takže výborná práce a
pokračujeme v krasojízdě. Tak Slenderman si, jo, tady taky. Že bys kam chystal ten kretén dole. Jo, to bylo v tom, to bylo v knihovně. Tak máme kolik zhruba času? No, 10-12 minut, tak to je. Akorát vrže mi židla, když tak... Já zase omlouvám, ale jsem se poposlednu, že strašně bolí prdel. Tak a stejně já si zase nespomenu, kudy má se tam přesně jde do hajzlu, dí. Ty volá, ten zvuk se mi fakt nelíbí, já si musím zeslavit. Strašně řve do sluchátek. Fakt hroznej hukot. Jau. Rebel. Aha. Tak jo, takže tady musíme použít teda ten kbelík. Hajzle. Háď. Tak. Ne, do píči! Já jsem akvarijní rybička, bráko, já jsem akvarijní rybička. No, ještě rybička. Kapšík. To je brud, že jo? Ten s tou čepelí na ruce. Toho nemám rád. Mně nevadí ten grunt, ten mi nevadí, ten se to dostalo držkou, ten mi nevadí. Ale tohle se, tenhle je mi nepříjemný, popravdě. Čo tady mě kručilo v břichu, a to Laudán. Počkej, kolik máme života? Hrozí ti pominutí smyslu. Daniu P, ty chceš jako autogran nebo... Ne. On je tam bugle, dívejte na to. Step by step. No a co si mám dělat jako? Já tam už tam nalít do toho. Do píči! Ne! Ne. Brachu. Ty debil, hej, on se tam buguje, on tam... Jede jaký breakdance, hej, ale já mám pominutí smyslu. Do prdele. To je debil. Půjde ti po krku. No to úplně zpomalnej v obraz. Já ale po něm ani nemám co hodit. On to je debil. No, tak mě zabij. Já ho musím nějak odlákat. To je co pal... Tak dívejte, kam jde. Slow motion. Tak to je kretén. Už mi hrozí mi, nebo už mám? Ty debile! Jdi do piči. Jdi do prde. Hej, on je kretén, on se sem prostě nevleze. To je debil. Víte, co dělá? Rozbij dveře, co tam nejsou. Hej. Dívejte. Reflex, hej, tak mě záp, já jsem si měl kam dostat. Ty debil. Vidíte to, já jsem tu jolíčko prostě přes něho přešel. To je kretén. Drž hubu a neblítá, mám kyblík, jestli chceš. Hej, debile. No tak mě zapuš. No, sláva. Ty vole, ale... Musím uznat, že tenhle borec je totální píča. Tak, kde se objevíme? Zase tady. Kurva do prdele! Zas koště na šikmo. A já už si zase nepamatuju kurima, protože tady jsme zase nevěděli. To je mi tak na hovno, to se určitě nedá projít, aby vás nezabil. No možná jo, ale... Ale tady vlastně není žádný... Cheater box, nebo takhle, že? Já mají hlavu. Naštěstí tady není tak daleko, no ale... Tak tu vodu možná nalejem do toho... Do toho raketoplánu, jak se já znovu říkal v minulém díle. Zas. Kouzelný koště, kouzelníka Pokustona.
Vždycky tak úplně jako, že sto obrovnej stoják. Erekce, ty vole. Ráďa uzel. Počkat, nahoře ten, jak se to jmenovalo? Jak jsem tomu říkal? Vesmírná ufonská loď, nějak takhle, já už ani nevím. Jinak chodili mě nějaký dotazy ohledně toho, kdy bude livestream další, jakož ten první se docela líbil. Každopádně, až livestream bude, tak už tam budu sám, už tam možná nějaký, možná tam bude host, ale asi to nebude, možná abych tady nebyl sám, já tady budu třeba s bráchem, to je nápad, možná bych tady mohl být s bráchem. A jo, tady je ufonská loď, jo. Že možná se patří voda teda v tom případě. Ou, pozor, Marťani, do prdele! Už si pro mě letí! Co se to kurva děje? Narnie incoming! Ty vole. A co to jako... A ah, počkat. Že by to byl konec? Ne, nás to někam teleportne, že? Nice. Za ty pičo. Zasu... Ty vole, sfetovaný, ale... Co je ty retarde? Jo, jsou na houbičkách. To je debil. Tady vidíte... Dámy a pánové, neberte drogy. A nežerte houby, který nevíte, co dělají. Proč je to hrozí ti pominutí smyslu? Přitom jdu jak kretén. Zpamatuj se, ty debile. Co padáš, vole? To máš až tak silnou kocovinu. A to je konec. Tak to jsem čekal, že nás třeba něco zabije, nebo takhle prostě. Aha, takže v tomhle příběhu šlo o to, že vy jste byli celou dobu úplně mimo, nažraný jak káry. Čo, zhulený, prostě, smoke weed every day, ten, už jede, Snoop Dogg, nebo kdo to zpívá, ty vole, MLG, takže my jsme vlastně se nazbírat tři, jak kdyby nějaký, jak bych to řekl, jak Harry Potter byli v Itálii, něco takového. A pak nás to teleportovalo zpátky, jak nás byli totálně na šrot, dobrý matroš. Jinak, jako, já popravdě nejsem na custom story typu, běž tam, najdi tamto. Did the story have a happy ending? No, this man is stuck forever. Aha, takže on možná celou dobu se snažil dostat pryč z téhohle místa, ale pokaždý, když klikne na teleport, tak ho to vrátí zpátky. No to je v hajzlu, protože tam nebyl žádný toaletní, žádná toaletní místo s hajzl papírem, nebo ne, prostě chcípne na průjem. On se prostě tak posere, to je špatný, to je špatný, on prostě hodí takovýho bobana, ty vole, tam bude mi nasráno, úplně extrémně, konec. Výborně, takže asi možná bych mohl zhodnotit to custom story. Jako, jak říkám, já nejsem na custom story typu příběh, já radši ty lekačkový, i když já lekačky, ne že bych ty lekačky měl rád, ale vám se to líbí, že člověk řve jak malý kreten. Ale, tak co, proč by se nemohli zahrát nějaký custom story, ve kterým o něco jde, jo, kde jde o příběh a nejenom o tom bav, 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 pičo, lék, jo. Takže, nebylo to špatný. Co tam bylo, jako popravdě jediný, co, jako bylo, líbilo se mi to, ale jediný, co se mi tam nelíbilo, tak bylo fakt, že to bylo ohromně, ohromný bludiště, tam některý ty flooded, zaprděný dungeons, to bylo úplně, to bylo fakt těžký, popravdě, jo. Takže, jako zorientovat se tam, protože to bylo strašně zamotaný. Takže jo, takže já jsem rád, že jsme to dokončili v tomhle partu. Takže dámy a pánové, vám děkuji, že se podívali na, dá se říct, finálovou část naší úplně gigantický Let's Play série na Custom Story, jakže se to jmenovalo. Resursive Confinement. Resursive. Já vám děkuji, že jste se podívali. Doufám, že se vám tahle taková opravdu minisérie líbila a pokud chcete víc amnézie, tak dáme takový úkol, že abych natočil další custom story, tak u téhle minisérie, z tohohle custom story, u prvního a u druhého dílu musí být u obou 20 lajků. Až bude u toho prvního dílu i u tohohle dílu 20 lajků, tak natočím další custom story. Možná bych udělal i anketu o který, nebo že byste mi mohli posílat a to se mi bude líbit víc. Nebo tak, že byste mi mohli psát názvy, který bych měl natočit. Ale to není zvolené nějaký to, co točí každý druhý, že jo. A já to třeba
je to taky typ, který moc lidí nezná, takže tak. Takže můžete hledat custom story, psat mi je do zpráv, buď na Facebookovou stránku, nebo sem dolů do komentářů, to by bylo možná úplně nejlepší. A já pak udělám nějaký straw pool, kdybych bylo třeba víc a mohli byste si vybrat, který bych natočil. Ale další custom story bude až u prvního a druhého partu z custom story Recursive Confinement. Bude u obou 20 lajků, takže až bude, tak další custom story bude natočeno. Třeba by tam mohl být i někdo se mnou, třeba bych natočil custom story společně s mým kamarádem, se kterým jsem custom story točil asi nejvíc, určitě každý ví, kdo to je, uvidíme, jak to nakonec dopadne. Ale jak říkám, až tady bude u obou 20 lajků. Jinak pokud mi chcete podpořit v mé tvorbě, hoďte palec nahoru na mou Facebookovou stránku, tam se rozvíjíte veškeré informace o každém videu, o každém natáčení a občas je tam nějaký giveaway o klíče. Pokud je to nějakýma většíma darama, tak můžete dole v popisku mám můj PayPal, můžete tam hodit nějakou korunku. Budu za to moc rád, budu za to kupovat, pokud mi někdy něco přijde, tak budu samozřejmě kupovat buď za to hry na natáčení, anebo klíče do CSGO a ty skiny bych pak rozdával na live streamech, takže tak. A případně pokud budu něco do CSGO, tak vám do popisku už, ten minulý díl to nedal, ale tenhle díl už to dám, můj trade offer link, anebo si mě přijete na Steamu a můžete mi hodit nějaké věci na Steamu, ať už nějaký kartičky nebo skiny do CSGO, budu za to jedině rád. Tak jo, já vám děkuji, že se podívali a za 20 lajků u obou dílu vyjde do další custom story. Já vám děkuji, že se podívali, ale u nějakého dalšího videjka, ať už z custom story do amnézy nebo u něčeho jiného se mějte. Čauky.